Tě vítám, máme tady 6. května, dosázeli jsme cibuli a všichni mají ještě strašnou chuť něco dělat, že? Jo, jo. Takže jsme si řekli, že ještě zasázíme, mám tady hlávkový saláty, už jsou docela přerostlý, takhle má vypadat jako sadba. Jo, fakt to bude pěkný. Takže jsem tady trošku skultivoval tady ten záhon, s tím jsem ho prostě zase jenom jsem ho hrabičkama, jsem ho trošku srovnal, vyplel jsem to, co šlo samozřejmě, a vykamenil. No a ostatní teďkon si rozpočítají množství sazenic, aby se to sem vyšlo a nemačkalo nějak. Myslím si, že 3 sazenice vedle sebe, asi jo. Uvidíme, necháme ho rozpočítat na naše mladé, co s tím vyvedou. Jsou 2 sazenice. Tak, hlávkový salát hotový. Je tady nějakých 300 sazenic plus minus a byl vysetej 2. dubna, 2. 4. Dneska máme 6. května, takže to je duben, takže to je měsíc za třeba 3 dny, jo? Takhle vypadají sazenice a může se to dát už normálně ven. Takže tak, hlávkovýmu salátu, zdar.